Ulici 5. května v Třebíči čeká výměna asfaltového povrchu. Práce by měly proběhnout v první polovině příštího roku. A dole od Podklášterského mostu až nahoře u křižovatky do Poušova u rybníku Kuchyňka dojde ke kompletní výměně povrchu, kdy bude ta obrusná vrstva nahrazena novým krásným asfaltem, protože už jsou zde vyjeté koleje, jsou tam lokální poruchy a samozřejmě je i velký problém v době dešťů, protože tím, jak jsou vyjeté koleje, tak vpustí dešťové, které tam jsou, nechytají tu vodu a ta stíká na Žerotinové náměstí a tam vznikají lokální dílčí záplavy při nějakých větších bouřkách.